se cvičíš. Promiň. Dobrý den. Krátké období svobody mezi koncem války a nástupem komunismu. Nepřijatel ustupuje, vojska, je válečná kořist, ale tady kolega trval na tom, že musíme na more. Prepáčte, promiňte, teď. Lidé se vrací do rozbořených domů a snaží se naplnit svou iluzi o štěstí. Ty jsi se vrátil. No a čo jsem tam mal zostať? Doba však hraje proti ním. Vravila jsem si, vydržím, vojna už končí. Sedím na konáři a je mi dobré. Uvidíte na CS filmu.